perfektní bublina. Já prostě miluju bubliny. Bylo by skvělé hrát si s bublinami tak velkými, že kdyby praskly, tak by pršelo. Představte si, že by byly tak pevné, že by se dalo na nich jezdit jako na ponících. Tyhle jsou strašně malé a nedají se chytit. Já mám nápad. Měli bychom vytvořit perfektní bublinu. Jo! Z vědeckého hlediska jsou bubliny komplikované. S tímhle receptem vytvoříme perfektní bublinu. Potřebujeme vodu, mýdlo a super bublifu 3001. Hustý. To je ale vynález. Je obrovský. A má nádhernou barvu. Nejdřív uděláme bublinovou směs. Já přidám trochu barev, aby jsme měli barevné bubliny. A já přidám svůj parfém, aby krásně voněly. A já dodám svůj jahodový koláč, aby skvěle chutnaly. Bubliny se přece nejí. Ne, už nic dalšího nepřidávejte. Musíme se držet receptu. Dobře, směs je připravená. Teď všichni foukejte. Lady, řekla jsem všichni. No dobře, jseš tak panovačná. Tak jo, teď. Foukejte za 3, 2 a 1. Foukejte, foukejte pořádně, dokud vám nedojde dech. Zvířátka, teď vy. Ta bublina byla velká, ale okamžitě praskla. To není perfektní. Už vím, co je špatně. Musíme přidat víc mýdla. Jo! Víc mýdla! Víc mýdla! Hele, myslím, že to už je moc. Mýdla není nikdy dost. Všichni zůstaňte na svých místech. Tohle je nebezpečná záležitost. Přidali tam tolik mýdla. A kdo ví, co z toho vzejde? Co tu děláš? Zpátky na svoje místo. Hele, podívejte. Co? Cože? Oh, pomoc! Ta bublina je nesplasknutelná. Dali jste moc mýdla. Říkala jsem vám, abyste se drželi receptu. Myslíte si, že vše je jen hra a teď dívejte, jak to dopadlo. Jo, no jasně, hra. Víte, jak jsme splaskli malé bubliny? Hraní! Vydrž, Kudy, dostaneme tě ven! Promiňte, že jsem byla naštvaná, ale udělali jsme obrovskou bublinu! Jo, i když trochu jsme to asi přehnali. Část.
No. Ahoj. Co děláš, Wendy? Dívám se na oblohu a hledám souhvězdí modré hvězdy. Já chci taky. Můžu ti pomoct? Jasně. Pojď nahoru. Napravo můžeš vidět duhové souhvězdí. Páni, tolik barev. Gravitační nebula zmrzliny se nachází vlevo od tebe. Gravitační co? A to je jedno. Vidím měsíc. A cože? Ale nikde nevidím souhvězdí modré hvězdy. Já vím, ani já ne. To je poslední souhvězdí, které mi chybí na zakreslení. Je příliš daleko, abychom je viděli. Dobrou noc, Missy. Zkusíme to znovu zítra. Co se to děje? Počkat, tenhle profil je lepší. Už tě tak mám vyfocenou. Hele, víte, odkud se bere tenhle ten hluk? Jo, to je od Missy. Dostala zase další svůj skvělý nápad. Missy, jo? Missy, děláš strašný rámus a já se snažím spát. Dobré ráno, Wendy. Podrž mi kladivo, prosím. Dobře, dej mi ho zpátky. Hotovo. Strávila jsem celou noc prací na tvé vesmírné raketě. Teď konečně budeš moct dokreslit své poslední souhvězdí a můžeme pořádat výlety do vesmíru pro nás všechny. No, potřebuje jen utáhnout pár šroubků. Missy, ta asi nikam moc daleko nepoletí. Ale díky moc, jsi skvělá kamarádka. Už nepotřebuje žádné doladění. Podívej se na ní. Jo! Dokonce má i návod k použití. Udělej mi fotku tady. Vypadám dobře? Raketa! Za chvíli odletí! Wendy, ne! Co tu děláte? Nevím, co jsem zmáčkla. Nebreč! Zapomeň na to! Všichni ven! Jsem genius! Missy, co to bylo? Wendy, Lena, Lady a Lulu odletěli do vesmíru. Vážně. A jak se vrátí? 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 No jo. Jak se vrátí? To bylo děsivé. Ještě, že jsme neodletěli. Málem bychom byli ve vesmíru. Už se i setmělo. Ten den strašně rychle utekl. Leno, ona to ale není noc. Jsme ve vesmíru. Skrytá souhvězdí, část druhá. Co se děje? Wendy, Lena, Lady a Lulu odletěli do vesmíru. V raketě. A nevíme, jak je dostat zpátky. Chtěla jsem jenom, aby Wendy viděla svoje souhvězdí modré hvězdy. To je návod k použití?
musíme ho přečíst. Dozvíme se, jak dostat raketu domů. Ale jak jim to řekneme? Oni jsou tam a my tady. Jsem si jistá, že jedno z těch tlačítek nás pošle domů. No, ale který? Vsadím se, že my si to ví. Jsme hluboko ve vesmíru. A? Oh, wow. No jasně, kraj mobil. Katie má tablet, že? Můžeme jí zavolat. To je Lena, Wendy a Levi. Volají mi na tablet. Super! Ahoj, je krása vás vidět. Buďte v klidu, dostaneme vás domů. Jak? Je to tvoje raketa. Co máme udělat? Tak jo, buďte v klidu. Raketa má barevná tlačítka. Musíte zadat správnou kombinaci, abyste přistáli. Je důležité, abyste je zmáčkli všechny v pravý čas. Dávejte pozor, protože máte jen 3 pokusy, než vám dojde síla a sazičky. Kombinace je červená, červená, modrá, zelená, červená, zelená, modrá, žlutá. Dobře, rozumím. Zmáčknu červenou, červenou a modrou. Lena zmáčkne zelenou, červenou a zelenou. A Lady zmáčkne modrou a žlutou. Jste připraveni? A, připraveni na co? Teď! Lulu, ne! První pokus selhal. Ne! Jste vzhůru nohama! Já ne! Lulu, to je tvoje vina! Nebojte, máte ještě 2 pokusy. Tak jo, tentokrát nesmíme selhat. Teď! Ale, kde je? Nemůžu najít žluté tlačítko. Druhý pokus selhal. Motá se mi hlava, je mi špatně. Ale ne, zbyl jim poslední pokus. Mám to? Tady to je. Žluté tlačítko je na podlaze. Ne, tablet se právě vybil. Celé ráno jsem koukala na videa, jak pěstovat cibuli. Ne. Kde? Missy, neslyším tě. Kde je to tlačítko? Ale ne, ztratili jsme signál. Co teďka budeme dělat? Co teď, Lulu? Podlaha je velký žlutý tlačítko. Tak jo, připravený? Spolu to zvládneme. 1, 2 a 3. Už se nikdy nevrátí. Zpátky. Co se děje, Wendy? Byla jsem tak blízko souhvězdí modré hvězdy, ale nakonec jsem ji neviděla. Lulu, co pak to tam máš, páni? Wendy, podívej se na moje fotky. Tady jsou ty, co fotila Lulu. Nemůžu tomu uvěřit, to je souhvězdí modré hvězdy. A od teďka mu budeme říkat souhvězdí Lulu. Je, ten je úžasný. Podívejte se na padající hvězdy.